Čau. Ale v kolik startujete korám? A měli jsme tady krásný pokus o předpětí ve... Startujete v kempu auto, jo, teda? A jak dlouho trvá, co se stalo v kempu na korám? Je to Tomáš Krizecký a Taniška Hrýková z Kladna. Kde jsi tady spolu na kromě? Já jsem děvčinek. Co jsme dobře slyším? Další škodovka, která vyrazila na trať, má rovněž dvě čísla. Číslo 19, Jirka Saská, Markéta Šafaříková. Ta tam není, ale je to furt stejný. Každý rok je to úplně stejný, jezdí se to prostě na tom letišti, na tom poli, tam je prostě servis, a když taky to poprvé, se vždycky jezdí na první rok. Nejhorší místo se výhod, mokrvů. No, to je přesně rok vlastně. Od jí byl vlastně nic nejel. No, já jsem to. Kdo? Prostě ne. A máme tu další orientační časy. Já protože já jsem byl celou noc a to ty byly plný a ty druhý vůbec, ty byly plný. To je možný. Já mám taky jedny takový boty. Udělají co bylo. Což je Petr vlastně, Šašek a Eva Pechová z Rokycan. Ovšem pokud mi tady nechybí háčky, takže Petr Sasek a Eva Pechová z Rokycan, číslo 64. Jan a Jana Prokopovi z Přeštic. Číslo 77, Honza a Jana Prokopovi z Přeštic. Což je Martin Tomajer a Jaroslav Kopal ze Starého Plzeňce. Kosmas Rally Team. Číslo 59, Martin Tomajer a Jaroslav Kopal ze Starého Plzeňce. Rovnou stovku měli na svém autě Pavel Plachetka a Wendy.
kteří teď soutěží pod číslem 50. Nám na trať vyjeli Miroslav Soler 5, Josef Kolář a Jakub Schleiss. Kosmas Rally Team. Takže až na trati uvidíte číslo 57, je to Luboš Hyďa a Milan Dufek. Číslem 86 nám vyrazil Tomáš Fremut a Dita Šopková z Klatov. Ditek tým Klatovi, číslo 86, Tomáš Fremut. Číslo 32 má na svém voze další Mandělská rouška a Hanka Svěcený. Kdo to je? Padesát devítka, 5:38. Stovka. Je to ta stovka, která má na sobě i číslo 54. 5:59. 55. Ale samozřejmě zkušeně všechno srovnali, nic se nikomu nestalo. Sibra Motorsport. František Baronovi, auto číslo 30.
Další dvojice, která právě vyrazila na start, je Oldo Mikuláš a vaše zvukáče Škoto. Číslo 48. Benda a Karel Krumovský z Rokycan. Palic tým Plzeň. Číslo 46, Marek Benda a Karel Krumovský. Ale neodcházejte, protože pak ještě vidíte svou Čechov a Jan Anderlovi z Mrákova. Jan a Václav Anderlovi, číslo 103 nám vyrazil Jan Kouk. Řídí ho Lukáš Chvála a Vašek Tyšler. Číslo 89. Startoval Lukáš Čada z Klatov se startovním číslem 39. Se 70. Pivní tým. Takže 58, Jaromír Adámek a Jaroslav Kohl. Až uvidíte vůz se startovním číslem 60, tak jste, že ho řídí Pavel Říha.